Čauky, mňouky na zelené lidi, zdraví vás i na Deb a vítám vás u Co bys radši? Víte určitě všichni, o co jde, zkrátka musíte odpovědět na otázku, která je už sama o sobě dost hloupá a ty odpovědi jsou ještě blbější, takže je kolikrát těžký si vybrat, aby to byla ta lepší možnost, když už byste se v tom měli rozhodnout. A dělal to už dost youtuberů, tak jsem si řekla, když jsem teda taková jakože youtuberka, sice nemám těch odběratů takový kvanta. Ale řekl jsem si, že když už jsem youtuberka, tak to přece musím udělat, to by jinak prostě zkrátka nešlo. Samozřejmě taky, až tady budu na mobil ukazovat ty otázky, no, takhle by to asi šlo nejlíp, co, ať je to vidět nějak, ne? Tak taky můžete zkoušet tipovat a pak se tam taky objeví, s kolika lidma jsem se trefila, teda kolik lidí se mnou souhlasilo a kolik ne. Jestli jsem byla v té většině, tím myslím. Jasně, je to online, takže to taky můžete zkusit, jestli budete mít když tak chuť. Takže, jo. Jdeme na to, takže otázka číslo 1. Zase zrzek. Byl bys radši narozen se zrzajnými vlasy, nebo kdyby ti někdo ukradl 10 000 korun? No hele, samozřejmě já zvolím tu první možnost. Před 10 000 jsou taky nějaký prachy, jak doby kvůli tomu chtěl přijít o prachy místo toho. A navíc já jsem byla zrzavá jednou, obarvená, tak proč bych neměla být zrzavá? No jasně, 70% lidi to odsouhlasilo, že jo, kdo by chtěl přijít o 10 000 korun kvůli té kravině. Jako co mají prostě proti zrzku? Je to prostě normální barva prostě. Si jsou někdy pět, to je co na tom? Prostě lidi jsou různý, tak já nemám žádný předsudky prostě. Ježiši. Už to začíná zajít. Už to zachází do nějakých věcí a to jsme teprve u druhé otázky. Tak pozor. Ano, přesně. Bradavky. Chtěl bys radši jednu bradavku nebo tři bradavky? No, viděla jsem nějakým mou ženskou, co měla tři prsa, no takže... No. Říkám, už to začíná být těžký. No asi radši jenom jednu, tři to je krapet moc, jako. To už je lepší jenom jedna, ne? Jo, a zase 69% souhlasí, říkám, nechápu ty zbylý. Kdo by se s tím tahal, jako ženská s nějakýma melounama, že jo? Proč, co jste to udělal, z mých třešinek jsou ty melouny? Proč, kam jste ty implantáty dal? Moje asistentka je plochá jak baterka, ale to nic, zvohlášky, já jsem se tady nejdále. Když se to tak přichodilo? Takže jo, trable schůzí. Chtěl bys mít v botě pořád radši mokro nebo kamínek? Asi spíš kamínek, protože jako od mokrých bod bych taky mohla být brzo nastydla, takže radši ten kamínek. Tak schádně, jestli se trafím nebo ne. Zase ve většině 61%. Tyjo, mě by zajímalo, když se jakože netrefím. Zase nebudu samozřejmě dělat bůh kolik otázek, nebudu to bůh jak natahovat. A i když to dělá prostě hodně youtuberů, jak jsem na to koukala, tak to každý prostě dělá jinak. Nejenom tím, že každý odpověděl jinak, ale zároveň to jinak podvůdňoval, takže snad se taky nějak pobavíte a já si myslím, že už se bavíte, protože ty otázky jsou vážné, někdy úplně příšerně komický. Jo, skvělá reklama, no tak skvělá reklama, to už se dneska moc nenajde, ale byl bys radši, kdyby ses nekontrolovatelně smál při reklamách na pojištění, nebo kdyby tě divoce vzrušili reklamy na automobil. A to jako asi fakt divoce, nejspíš. Asi to první, řekl jim na pojištění, ale já se přitom směju nejspíš i doopravdy přes těma... Víte co myslím s těma pěti skřetama. Tak teda ty to pojištění. Ta většina, 67%. Netrefím se snad někdy? Takže jo, šikana. Chtěla bys být šikanována nebo šikanovat? Ani jedno. Sakra, to je těžký. Sakra, říkám,
Kolikrát je to nemozej. Ale abych aspoň, no, takhle logicky, co je lepší, já vím, obojí je blbý. To je právě ono, jak je to obojí spodní a člověk si nemůže pořádně vybrat a je přesto jednu možnost, musí vybrat. No, radši to budu dělat tak, že já budu v pohodě, ale ten zbytek, ten druhý v pohodě nebude, takže radši budu šikanovat. A 59, přece jenom. Jo, ty nebo dítě. No, to bude zase rozumět. Byl bys radši, kdyby tvé dítě umřelo v brzkém věku, nebo kdybys umřel dřív než tvé dítě? Hele, nikdo není rád, když přežije svoje dítě, že jo, taky. Takže to už radši umřu já, než to dítě, že jo, taky. 84 kup 16, no to je teda velký rozdíl, jako proč jste chtěli, aby to dítě umřelo? Proč? To jste ho asi nechtěli. Čáry nebo katana? A je, katana to je nejspíš ne. Jo, byl bys radši kouzelník nebo ninja? Ale ninja tady se nedá váhat. Tak se evidentně váhat dalo. Kouzelník je asi evidentně lepší. Byl jsem v 30%, takže jsem to teďko netrefila, ale říkám, to je prostě úplně jedno, to je právě ta zábava v tom, ten vtip, jako. Jo, den nebo noční. Pracoval bys radši od 6 ráno do 9 večer, nebo od 9 večer do 6 ráno? To bych si nějak logicky. Asi od 9 večer do 6 ráno. Teď jako nevím jak proč, ale když je to od 6 ráno do 9 večer. To já nevím teďko. No, tak asi od 6 ráno do 9 večer, teď jsem to změnila, protože mi nějak tak došlo. Že když je to od 9 večer do 6 ráno, tak se jakože blbě spí, ale když už... Protože už začíná být jakože v tuto roční dobu vidět. Ale když je to zase od 6 ráno do 9 večer, tak máte v 9 večer krásnou pěknou tmu, takže se můžete vidět vyspat. No, tu to bylo hodně vyrovnané, 55-45. Zajímalo by mě, jestli je tam někde 50-50, to by bylo dost hustý. Ale to asi ne. Jo, obral by mě úplně o všechno. Takže byl bych radši zloděj nebo žebrák. No radši zloděj, ne? No. Žebrak je nejpoctivější. A já jsem někdy až moc poctivá, já jsem vždycky pro ten zákon, takže bych asi radši byla žebrak, protože basa bych teda skončit nechtěla. To se to netrafí. Já vím, nechci se vám žebrat na ulici, v nějakých bůh, v nějakých hadrech. No jo, ale budu lepší než jít do vězení. A nevíde to na stejno potom. No, já si totiž myslím, že moc šikovnej zloděj bych nebyla, takže na to taky koukám. Takže on, co bych radši, kdybych nemohla, byl bych radši, kdybych nemohla mluvit, nebo kdybych už nikdy nemohla slyšet. Ajajaj! To je těžký. Já jako youtuberka potřebuji mluvit, ale i zároveň slyšet. Mluvit v těch vlogách a v těch videích celkově a slyšet, jako abych si to když tak mohla posehnout, jak jsem to udělala, jestli jsem něco neřekla blbě a takhle. A taky bych nemohla poslouchat pořádně hudbu. Ježišmarja, co teď? To je těžké. A když už jde o to, že když jsem youtuberka, tak bych asi byla radši, kdybych už nikdy neslyšela, protože kdybych nemluvila, tak bych byla v prčecích a prostě pic.
mohla bych s tím totálně skončit. Jako nějaký vlogy s tou, jak se tomu říká, jo, s tím ukazováním rukou pro ty neslyšící, to bych možná svedla. Ale jak pak bych dělala nějakou tu hru? Sice to někdy, někdo dělá tak, že jenom hraje, nekomentuje to, ale to je dobrý podle mě dělat jenom u těch adventure games, jak byl prostě ten Ankh, Malý faraon a Everlight, Moc a kouzel, jo, tak tam mi to jako nevadí, protože tam hodně mluví ty postavy v těch hrách, a když jsou to hledačky a tam se kolikrát jenom chodí, hledá, nemluví se taky tak často, tak tam jako si myslím, že je to důležitý mluvit a ne prostě jenom chodit a nemluvit, to je, říkám, podle mě hrozně blbý a nuhu. Takže jo, dáme si poslední dvě otázky, já to ukončím, říkám, nemůže to Bůh jak natahovat, protože se jedná opět o takový vlog, když je středa. Takže komfort proti svobodě. Žil bych radši v pětihvězdičkové věznici nebo v nejchudší zemi světa? Radši ten komfort. Svoboda to je sice taky hezký, ale nejchudší země to už se mi fakt nelíbí. No jasně, 72% úplně jasný. Jo, vědomost nebo moc? Chtěl bys radši vědět všechno, nebo všemu vládnout? Já bych moc dobře zase nevládla. Já to prostě neumím vést lidi. Já spíš umím být vedená. Myslím, když jde o nějaký projekt. Takže bude lepší vědět všechno. Jasně, evidentně je vědět, že moc lidí vládnout neumí. No tak, pořád tady ještě nebyla ta pořádná šílenost. Já zkusím něco naklikat. Jo, tuto je dobrý. Rozsudek smrti. Chtěl bys být usmrcen radši na elektrickém křesle nebo smrtící injekcí? Jasně, že smrtící injekcí, ty to musí být hrozně na tom elektrickém křesle. Ježiš, když já koukám na tu zelenou míle, jak tam zabili toho černocha, toho vlastně nevinního, že to vlastně nebyl on, že je tam jenom prostě našel. Tak říkám, to bylo hrozně drámo, tak jak pak bych se mohla chtít nechat zabít na tom křesle, když už jsem viděla dost. Ježiš, jasně, že to injekcí ne. A teď tam bude 5%, že jo. Ha, jaký blbci se nechají smažit. A ne, já prostě musím jít zále, to nejde prostě jen tak ukončit. Suchar nebo klaun? Bral bys radši muset být pořád seriózní, nebo nebýt schopný nedělat si ze všeho legraci? Spíš to druhý, protože jsem dělal legraci někdy úplně ze všeho. Takže jasně. No. Velký rozdíl to není teda. Teď se mi zdá, že už začí, že už jsem přešla do půlky, kdy začínají být lepší otázky. Říkám, tuto se nemůže pomrzet, tak se nikomu nebude vadit, když to bude trvat krapet díl. Jo, rasistická sousedství. Ježiši, teď se mi to potočilo. Byl bys radši cikánem v bílé čtvrti, nebo bělochem v cikánské čtvrti? A si radši cikánem v bílé čtvrti. A když se tak na to koukne člověk zpětně, ono je to vlastně tak vyjde úplně na stejno. No nevyjde, protože někdy je to totiž tak, že když je cikán mezi bílochama, tak oni se jako někdy kolikrát většina lidí myslí, že jsou cikáni nějaká špína, nějaký povl takzvaný, ale někdy taky ne, takže cikáni nemusí být jenom ty z těch špinavých dvorků, to fakt ne, není cikán jako cikán, taky nemají lidi házet do jednoho pytle. A když je zase běloch mezi cikánama, tak to je zase tak v pohodě, protože jako když ten běloch teda není blbej, že nic nemá proti cikánům, tak oni proti němu taky nic nemají, no. Si tak takhle nějak.
Jo, to už tu bylo. Jo, jakožto vůdce bys byl radši milovaný nebo obávaný? Asi spíš radši milovaný, protože pak zase by na mě prostě mohli nebo nějakého vraha a pic, podřídit znout. A bylo by, protože špatně jsem ho podřízla, protože řekla jsem, zavři oči v rouku a fik, nic, zacházím do 70. filmu, pane, vy jste vdova. Opět mě to zase napadá. Žádlivka nebo nezájem. No, takže byla bys raději, kdyby tvůj přítel byl extrémně žárlivý. Nebo by mu bylo úplně jedno, kdy a kdy se s kým scházíš. Asi to první, pře, nebo by mu to zase bylo fuketno, tak to můžu taky třeba skočit z okna, co ne? Tak jsem se netrefila. 36%, no to se nepovedlo. No, to je skoro to samý. Ši. Chtěl bys radši trochu šišle nebo trochu šilhat? A není to jedno. Někdy je to tak těžký, že by člověku nevadilo ani jedno. Asi spíš šišlat, protože když člověk šilhá, tak je to na něm vidět. A když... Teda je to na něm vidět, i když nemluví. A když člověk šišlá a zrovna v chvíli nemluví, tak to není poznat, takže radši šišlat. Vlastně 73%. Ne. Dveře nebo schody? Byl bys radši, kdyby se skřípl ruku do každých dveří, kterými projdeš, nebo kdyby spadl z každých schodů, po kterých půjdeš. Asi ty schody, pře. Dveří těch je víc. A navíc to bolí víc to skřípnutý, než ten pán, no. Mně se jednou stalo, že jsem spadla 4x za den. Jednou, když jsem šla do schodů, pak když jsem šla ze schodů, pak když jsem vylezla z autobusu, bylo zrovna náletní. Tak jsem vylezla, nohy nahoře, pak jsem se zvedla, zase nohy nahoře, protože jsem spala po druhé a to bylo za ten den celkem 4x. Takže radši ty schody. Jo, nikdo si rád neskřípá prsty. A dvakrát jsem to zcela, to bylo ojojojojojojojoj, to bylo hrozný. Zase jednou, když jsem šla na záchod, a pak když jsem šla ze záchoda, takže to byla bolest. Je vidět, že ty lidi fakticky si nikdy neskřípli prsty. Jo, úmrtí. Znal bys radši příčinu tvé smrti, nebo datum tvé smrti? No asi datum, protože pak je na to člověk nějak tak jakože připravený a je víc v klidu. Teda aspoň bych to tak řekla. Ué, 37? A co když umřu úplně normálně, koho by to zajímalo? Ne. Pokladní nebo prostitutka, to je dobrý, takže jo. Pracoval bys radši u pokladny po celý život? Nebo jako prostitutka po 2-5 let? Radši ta pokladna, mám svoji důstojnost přece, ne? Jasně, 55%, ne, tak blbej. Znechucuješ mě. Byl bys radši, kdyby každý hleděl znechuceně na tebe, nebo kdyby od tebe každý znechuceně odvracel zrak. Nevím, jak vy, ale mně to přijde hledle jedno na to sam. Spíš, aby odvraceli, protože to aspoň nevidím, jak se tváří, že jo? 52, ale zase o 4%, takže já hodně vyrovnaný. Ježišmarja, ono už je 14:28. No, to nekecám. Klidně prosím důkaz, v kolik jsem to dělala. No, teď se mi to převrátil. No to nic, to by bylo tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.